Dámy a pánové, já vás vítám u již 9. epizody z hry Might & Blade the Bannerlord z naší modifikace Realm of Thrones, nebo chcete-li Game of Thrones. No a dneska se pojede plenit, získávat zase nějaký loot, protože jsem zjistil, že v těchto místech u Vale, jak to chcete, tak mají jako hezký zbroje a zbraně a všechno možný a nemožný, ale jsou to strašný prachy. Každopádně vítám nové příchozí, spousta z vás mi psala, spousta z vás lajkovala, spousta z vás odebírala, takže já vám za to děkuju, vítejte tady a pohodlně se usaďte. Dneska to bude taková kratší epizodka, řekl bych taková půl hodinka, dejme tomu. A jak říkám, dneska budeme plenit, já nevím kam vůbec, mohli bychom jako vyplenit tady vesnice jako z Nortu a já to úplně nechci tu vesnici, nebo jako ten, takže jedeme do Iron Bay. Tak máme tady nějaký, jasně, dáme ti, co ti dáme. Dáme ti night time, ten je docela důležitý. Ono jako přes ten den většinou jako docela jedete, že jo. A v noci máte, vidíte, 3-6, takže se to vyplatí, kort u karavany, která to prostě potřebuje, že jo, se dostat z nějaký jako špatný situace. Jak si vůbec, 154, to je strašný. Jako my proděláváme extrémní množství peněz momentálně na to, kolik máme peněz, jakože. Jo, takže dáme si, pošleme, nikdo nám neumřel, to je nice. Tady bereme nějaký zboží, continue. Iron ore, to je taky super. Dorejdujem to. Taková urychlovačka, když vlastně chcete, tak to takhle zrychlíte. Dostanete z toho ještě pár nějakých věcí. A jedete dál. Jako jak říkám, ono z těch raidů nemáte, vlastně v pohodě, jsem velký, teď v klidu. No hele, to je 6-1, to je moc rychlý. Kolik máš? 5-9, jenom tak projedem se, že jo. Pojď sem! Parchante. Ono z těch raidů nemáte úplně jako 100% jako income, i když se to dá jako, ale na druhou stranu jsou z toho nějaký drobný, který se kterýma, nebo takhle, se kterýma dokážete pracovat. Hele, i dost koní docela. 6-7 koní jsme z toho dostali dohromady, to je v pohodě. Tak, doufám, že nás při cestě zpátky do Twins nikdo nenajde a nezabije. Nasral jsem podle všeho pár lidí, to je, a tak jako to se stává, že jo. Počkej, já chci tady tak vidět mého borca tady. Tak, projedeme se teda do dvojčat. Hele, 6-4, no, ale počkej, já to zkusím. Neukajtuju takzvaně, tyhle, to je v řiti, ale máme nějakou party, máme dost lidí. Kolik by to stálo? $775, OK, to strpím kvůli tomu, že kdyby náhodou se tady objevil nějaký enemy lord, tak my budeme potřebovat jako co nejlepší boží jednotky, že jo? Ale co? Kamu, jak jsi mi tam projel? Hochu. Pojď sem. Ty jsi moc rychlej, kamaráde, to je špatný. Jsi army, to je v cajku. Tak. Vytradujem 7000, OK, plus tady máme 324, to je v pohodě. Tady nic zajímavého, ne hele, nebudeme nic kupovat, jo, je důležitý. Co se děje?
Všechno v pořádku. Tak. Já prostě tady nic nechytnu. Já prostě tady borca úplně... Jako kdybyste mi dali ten Towers, tak bych byl spokojený, ale tak jako... Dáme to tady Howlandovi, dáme mu tam i nějaký věci, a se s ním klidně jako spojíme jako kámoši, že jo? To je důležitý. Tak. Pojď sem! Šmejde. Chci tvoje zboží. Ale asi to vypadá, že ho stejně nechytneme. Hele, pojedeme Turma. Tam je víc cest, přes který bychom se mohli dostat jako... Kámo, tak týpek dostane město a už mu ho dobíjej, tak OK, tak to je... To je smutný příběh, že jo? Hele, pojedeme tady. Tady je totiž víc cest, kam se jako dostat. Kdyby náhodou se tady dostala nějaká velká armáda a to jako nechci úplně riskovat, že jo? Nuns Deep. A tady bychom vás mohli asi jako vzít, doši. Tady je pár vesniček. Takže to zrejdujem. Počká, tady není nikdo? OK, tak to bylo asi právě zrejdovaný, no tak to nic. Tak to je... To si nechte, hoši, to si nechte, jako to zase já nepotřebuju být úplně... Dobře. Sendem to. Tam bylo trošičku moc jako na mě jako... Poplatků, jako 4 litry úplně... Jako nerad bych platil 4 litry jako za to, ale 2,5? Hoši? To jsme si nedomluvili. Nenakupuj to pod cenou nebo nad cenou. Já vím, že to je dobrý deal, ale... Nehraj si na investiční poradce. To je vřiti, dámy a pánové. Jako tady z toho získáme nějaký income, který nám půjde zase zpátky, no. Tak z toho zaplatíme tady... To, co on tam projebe, takových penězů. Minus 244, já doufám... Že ten týpek udělá takový love, takovou vatu, že se mi to vrátí troj... Ale buď v klidu, Samvele. Já ho pošlu asi... Asi to jako vezmu, i když teď nevím, co je Greywater Watch. A... Rovnou tam asi jako pojedem, jako co nám zbývá, že jo? Kde je Greywater Watch? Greywater Watch, to je tady na tom místě. Já se divím, že se to tohle furt dobývá, protože... Když si to tak jako vezmu, z toho strategického hlediska, tady nemají být skoro žádný armády. Tady jasně, tady jsou některý. A potom máte až tady jako armády, jasně, tak ty se tady můžou dostat tady odsaď. A nebo ještě tady, ale tak tady by to přece mělo být částečně chráněný. My jako sever tady dostáváme na prdel hrozně. Každopádně jedeme to prodat. Získali jsme teda hrát a dvě vesnice. Já jsem věděl, proč to nemám dobývat, ty kráso. Já jsem viděl, prostě nemám dobývat, protože já bych si akorát naštval místní pážata. A nechtěl bych mít s nima špatný vztahy. Každopádně, hele, můžeme si to dovolit jakožto... Tyhle ty crossbowmeni... jako ty kráso. Mít koně, no, budeme potřebovat koně. A budeme mít jízdu jak blázen. A víš co, já ti to dám, ať se naše vztahy zlepšej. Jo, to já prostě potřebuju.
Orkwood je co vůbec? Co se vůbec... Aha. Hele, ale oni nám docela dávají, jako oni se docela vracejí. My budeme fakt potřebovat... establishnout nějak... Já bych teda teoreticky... Hele, když už máme teda hrad. A nemáme ho naším přičiněním a nic nás to moc jako nestálo. Já bych tam ty jednotky jako dal. To máme 70 něco jednotek. Plus se tam samozřejmě budou obnovovat a tohleto, takže to máme přes kilo. Že oni tady ty... Pojď sem. Ty mi neujedeš. Ak ujedeš, tak jo, tak si to nech. Teď je jako velký rozhodnutí, protože oni tady můžou jako... Tady máme jednu druhou vesnicu, hele, ty si ještě, já se podívám, podíváme se. Manage Castle. Mohli bychom tam dát... Fastest Building Production. Jako plus, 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 tady máme fakt plusový body, úplně krásný. Ale nemůžu si dovolit... Tam dávat teďkon peníze. Garrison... Jako... Hele, tak víte co? Risk je zisk. Pokud přijdeme o... dobře. Pokud přijdeme o hrad... Tak já budu naštvaný, jo. Ale... Jsme v plusu. Jsme v plusu. To je dobrý. To je jako skvělý. To je úplně parádňácký. Loyalita jde nahoru, což je super. Government culture. No, nemáme toho. Tak, já teď budu potřebovat. Prodat všechny tyhle ty věci. Takže já tam dojedu a asi uděláme střih, protože jedeme jedničkou a to je fakt jako pomalý, takže abych vás s tím jako nějak to, tak bude prostě střih. Tak, jsem tady a hele, vydělali jsme si 11 táců, to je super. Plus tady máme tohle. A já bych teda potřeboval spěšně, vymydleně, ještě poslat pro nějaký jednotky, že jo? To je jako důležitý. Máme jenom pár jezdců, což je takový jako... Charm? Okej. Dáme to tok. Tak. Budeme potřebovat hodně. Jakože hodně vojáků. No, ale budeme taky potřebovat spoustu no všeho. Prostě budeme potřebovat všechno. Budeme potřebovat všechno. Máme dost jako jezdců, jako koní třeba. Jo. Ale vezeme taky dost toho, že jo. Tak, bereme totok, už jsme na 4,7, to je super. To už je trošku rychlejší. Já mám totiž strach, aby nám to fakt jako nevzali, no. Bereme i tady tohle, hele, tady je jedno, koho tam prostě dáme, důležitý je, aby tam prostě někdo byl, aby to bránil. Ono, ze své zkušenosti vím, že když máte třeba 200 vojáků, tak... A když proti vám jde jako třeba, já nevím, 500, 600, 700 jako jednotek,
tak se s tím dá nějak pracovat, jo, dokážete, pokud máte fakt jako nabitý ty jednotky, tak je to super, ale je potřeba si uvědomit, ale ten dostal scouting, to je dobrý, že budeme potřebovat fakt jako hodně, hodně jednotek. Hele, dejte mi taky nějaký koně. Give me koňo. Choderos koňos, jedem. 42. Ty kráso. Hodně rekrutů, hodně na pána. Tak jo, počkej, jedeme ještě tady. Kruci, jak to, že se to... Tam ty chýše, chajdy, tohleto, že jo, to je jasný, no. Co se tady zase děje? Jo, ty máš trading. Co mu tam dáme, že jo, tak já bych mu tam dal, dáme to tok. Tak jako tak se na tom vydělají nějaký love. Že jo, nebo prostě nebudete platit takový poplatky a takový srandy. Máme minus 224, což už je jako lepší. Mohlo by to být ještě daleko lepší, jako samozřejmě, o tom žádná, jo. Máme tady další jako jednotky. Tady se vracíme zpátky, snad tam něco bude. Minus 400. Ale furt nám to jako... Greywater Watch je ta je vřití v té party, že to prostě jako bolí, no, finančně. Ale zase na druhou stranu... Máme hrad, máme dvě vesnice. A to je upgrade dnešního dílu, který jsem ani jako vlastně nečekal, což je super, protože sice teda tady nebojujem, ale finančně jsme se dostali... Hele, já potřebuju silný jednotky, to znamená jedničkový si nechte, zbytek beru. Tak, jedeme. A hlavně je to i... Já bych tam mohl jebnout potom místo Samvela. Někoho ze severu. Ale nevím teda jako koho, jo, to se ještě jako domluvíme na následujících epizodách, ale... Manage Garrison, to. Tak. Máme tam... Jako 230 jednotek, tak... To by mohlo být, hele, ale možná si vezmeme něco... Týrově jako... Já bych si vzal longbowmeny a vezmem si warlordy, všechny. A možná ještě... Tebe... Championy a tyhle ty pikemeny a ještě asi rangera. Aby jsme měli jako nějakou ochranku, jo, hele, necelý 2 kila, tak to je v pohodě. Tam jediný co, že tam prostě bývá spousta rekrutů, který padnou během vteřiny, že jo, když se něco podělá, takže to je takový na prd. Každopádně nestrácíme tolik inkamů, což je super. Jsme v uvozovkách oproti minulejšku docela jako v plusu. A... Ale oni to zase vzali, to je šílený. Tam se to řeže úplně jako fakt strašně. Tak, tebe. A... Asi ty jo, ty taky bych to dal, tak. Kolik jsme tam dostali? 213, to je dobrý, to už je super. To už je super, každopádně my se pojedeme podívat tady k ten Towers a... Jedeme podpořit nějaký armády, ne? Mohli bychom jako teoreticky... Tohle si tu žije vlastním životem.
Jo, my nemáme influence, no. Bych potřeboval trošku to navýšit. Do budoucna samozřejmě potřebujeme. Tak. 47 jednotek. Kamo, ten dostává všechno. Jakou má protekci tady borec, jako? To je strašné. Hele, abych dal i ty dechády. Ať máme nějaký v uvozovkách kanone futer. Jo. Který... Tak, dobrý. Který dělají, že jo, jak to znáte z peněz, prostě halíře dělají talíře, tak tyhle ty borci prostě... budou úplně... A? Hoši, vy jste tam dostali nějaký klepec? Nebo co se děje? Dobře, tady to je úplně celý rozbitý. Hele, pojedeme se kousek podívat. OK. Kolik vás je tady? 46. Bych potřeboval vědět. S kým mám tu čest? 21. 38. Ale oni nemají jako... Co, pojedeš nějak někam? Ale oni dostávají dobrý ty jako boosty, takže počkej. Nic, projedem si to tady. Hele, ale on odjel, pojď sem. A tam zase, tam je 40 defenderů ještě, to je. Nemáme jednotky, no. Nesu. Hele, savelo se nám to taky, super. Ta influence mě trochu prdí, jako já bych docela rád dostal aspoň jako se na nulu. Když už. Ale s tím asi nemůžu počítat, jako no. Hele, projedeme to tady. Koukneme se, jestli se tady nic neděje, jako... 225, zvedá se to. Sice pomalinku, ale... Ono jako... Že mi to není blbý brát, že od cizí kulturu, ale tak jako co? Potřebujeme jednotky. Tak, další. 32, hele, já tam pošlu a kruci. Nebudu, ale a možná asi, ale tak pojďte to vzít, že jo, pojďte to, hele, co dobrý věci. Ou. Pojď sem, pojď. Nejdeš. Bojíš se, co? Bojíš se, srabe. Jseš srab. Neumíš se prát. Tak, OK. Hele, ale oni to tady řežou. Nebo kde co? Jo, Benefort, jasně, ale ten je... Já kdybych byl jako ten, tak jdu prostě takhle, celý nejdřív tohle a potom vyřeším Lannistry, že jo? A kam jdeš ty, panebože, u tebe jsou prachy. Neblbni, kámo. Máme nějaký turnaj tady. Počkej, arena. Ale no tak, není. Kolikáte já jsem v leaderboardu? Já budu někde úplně... 97. Jsme v top stovce, let's go! Ty kráso. Oh shit. Dobře. Já tu čekám. A pojď. Pojď. Kamali, jedem. Proč si po nich nešel? Kámo. To jsi měl. Hele, 800, jak to? Co mi tam dělá mínus? Ta Garrison, no. To je strašná pálka, jako. Ale ve výsledku, když si to tak jako vezmu, tak... Furt jsme na tom jako stabilně dobře. A... 234, kámo, to roste docela dost, jako. To je super. Tady už se to zase bortí trochu.
Já se tam jdu podívat, co se tam zase děje. Ale předpokládám, že Lannistři... A, balón. Balón! Oho. Dobře. Tady se dějou věci. Tady je blbý, že je tam hrozně málo, ale mohli bychom ho jako takenout, no. Tak jdem na ně. Charge! Attack! Tak, tohle bude další velká bitva. A doufám, že neumřu během prvních 5 sekund. Tak jdem na ně! Follow me! Hele, nemají jako jízdu, mají vyloženě, co tam mají. Oni mají takový trapáky, no tak jdem na ně, oni mají i piráty, no tak ty vole, hoši, jedem! Zničíme je! Oni je zdecimujem, doufám teda. Ten můj kámoš taky toho nemá extra jako... Že bych pro to úplně brečel, se říct nedá, no, ale okej. Okay. Tak jdem na ně, hoši. Hele, tohle je důležitý. Střelci jdou sem. A vojáci jdou tady. Hele, opatrně, jo, s tou střelbou. My si jedeme to rozdat s těma, s jízdou. Ať jako máme... Tak to máme prvního, nicey nice. First kill. Tak. A jdeme, kámo, ty naši jako spojenci jsou docela rychlí, ne? Jako... To je jako zajímavý, hrozně. Tak další. Další! Tak se mi to líbí. No mají dost jako nováčku, no já nevím, proč to chtěli jako dobývat, když mají takovouhle srábkovskou armádu. Ten dostal nějaký hity. Běž dopředu. Tady na... Kruci. Špatně vidím v tomhle počasí. Dopředu. Dělejte. Seřezat. Ale aspoň mi to... Au. Hej. Kamu, bráško. Nice. Ne, čaržujte. Jedem. Dobrý, další mrtvej. Hej. Au. Tak pojď. Co naše jednotky? Kruci, nás je nějak málo. To je nějak blbý. Hoši, co tam děláte za průsery? Tohle je špatný. Tohle je jako hodně špatný. Co se tady děje? Oni nás prostě zničili úplně. Chlapi! Kde jste kdo? Wow. Tak jedem, hoši. Au, kruci. Kamo, můj kůň. Ne? To je to, že žeru moc burgerů. Kůň. Kruci. Kamo, kolik nás je? 12 versus 59, ale to jsou takový ty nováčci prostě. Jeď. Hu. Escape from battle. Teď tě zabiju. Tak. Ty vole. Je blbý, že mají hodně jako tý, že jo, že mají hodně prostě kopí. Hele, oni by je mohli tady teoreticky jako rozstřílet. Kde máme my ty jednotky jako zpřátelený jednotky? Nic nebude. Hele, my jako pár střelců se zkusí postarat o to, aby... Dobrý. Aby je jako... Au! Aby je jako zkusilo nějak postřílet, ale... 51.
Jízdo můžete jako... třeba zničit. Hej, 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 v klidu. Nice. Pillager. Další střelec mrtvej. Tady je vřítí to, že prostě je jich dost ještě, no. Tak, Ironbore Archer. Další, pojď. Další. Další. Kamo, dneska mi to swinguje, jako 43 versus 10, no je to dost, no, ale... 8, kruci. Jízda! Prosím, followujte mě. Můžete střílet doši? A ojej, ale ne vy. Ale moji kámoši. Chápeš? Tohle asi... No, pojď. No, pojď. No, ještě. Tady máš ty šulíne. Au. Tohle nebylo v plánu. Takže ale střílejte, střílejte, pojďte, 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 pojďte. Tak další střelec, pojď sem. Nic nebude. Jako teď střílejte do zad. Teď jediný co po vás chci je střelba do zad. No dobrý. Dobrý. Já je zkus, hele, 34 versus 7, jako... Je to dost blbý, ale... Vyvede ten generál, žije ještě. Pane balóne. Jste tu. Zaženu takový docela už ultra jednotky. Krom pár takových jako šmejdů. Tak pojď. Já se nevzdám. Bez cti. Nope. Oni už ani nestřílejí, protože nemají šípy, kruci. Hoši. Forvujte se a snad seberete nějaký... goodies. Jeden mrtvej. Tohle bude nekonečná bitva, hoši. Pokud teda umřu jako... Tak ne, že jo, ale... No pojď! Chlapi do nich! Nebojte se jich! Zabijte, co to jde! No, taky o kolik je 26. Ty vole, zkusíme to nějak ukaučovat. Ale oni mají hodně prostě jako... kopiníků, no, to je špatný. To je přesně ono, proč ty vole nemám teď u sebe luk? Kdybych měl u sebe luk, tak zvládnu střílet pár frajerů, jo. Ale prostě, kam já se potřebuju nějak... Já se potřebuju nějako dostat... 25! 25! To je raketa furt, jako to je šílený. Kruci, no, ke koni, ke koni! Ke koni! Pojď, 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 pojď! Kámo, velká... koňská loupež tohle, opravdu jako. Tohle už je v řitě, já bych potřeboval fakt ty šípy někde jako splašit, ale já nemám... skill v tom... v... jako v útočnictví, no, to je taky takový... na prd. Kámo, oni jak mají ty zdvižený shieldy, to je... Nebo jedině zkusit ujet. A nějak to, ale já nejsem zase jako pusík, že jo, prostě no. Důležitý je, že zase budeme aspoň v plusu, že jo, nemáme žádnou armádu. Tak pojď. Já prostě tam nemám ten swing. Jako takovej, že prostě... Nice. 24, tyve, 24. A oni jsou v takovým blbým dělíku. To je... To je špatný. No, ale zahnali jsme aspoň na ústup v tom smyslu, že nemají žádný jednotky... Jednotky. Který by mohli použít k tomu, aby mohli dobít ten hrad. Takže my jsme získali obří čas.
který je pro nás samozřejmě jako mega důležitý. Hele, ale máme, jo, dobrý, tak dobrý. Kámo. Tak já jsem vlastně úplně v cajku. Jako jasně, přišli jsme o spoustu jednotek. Ale ono je škoda toho, že jsem tam měl spoustu i těch nováčků, no. To je takový naprd. Orkwood. Nemám nic. Hele. Vezmeme si tady jízdu. Já se pojedu, pojďte se podívat ještě na 3-4 minutky. Já se tady zkusím podívat, jestli náhodou tady nejsou ještě nějaký jezdecký jednotky. Hele, už, tak ne, dobrý, tak ne. No nic, dámy a pánové, tady to asi ukončíme pro dnešek, každopádně díky moc, jestli jste se dívali až sem. Pokud jo, tak budu rád za like, komenty, odběry a však to znáte, takový ty klasiky, co říkají ty youtubeři. A vidíme se u dalšího videa. Příště zase. Čau.